současné době, kdy po zhruba 80% propadu od začátku roku, se domnívám, že cena není stále stabilizovaná a tahle ta akcie stále není z našeho pohledu nebo z mého pohledu vhodná nákupu. Akcie šly po oznámení zpráv, že NWR se chystá prodat část svých majetků, a to konkrétně důl Paskov a koksovnu OKK nahoru. My se domníváme, že v podstatě tahle ta informace nebyla kurzotvorná, protože to byla pouze informace, že nabídli nebo poslali nabídky ostatním těžebním společnostem v regionu, především z Polska, a oslovili i některé finanční investory. Že doposud žádný z těchto investorů neprojevil konkrétní nabídku. Domnívám se, že dojde k poklesu cen akcí zpět k těm hodnotám před oznámením právě jediný impuls, který by mohl obrátit akcie NWR směrem nahoru, by byla změna cen uhlí, ale v podstatě vývoj na světových trzích, který v podstatě NWR kopíruje, tomu nenosvědčuje. Domníváme se, že cena uhlí zůstane minimálně do konce roku na těch stejných úrovních.